další. Milostný trojúhelník? Tohle ano, je geniální oslý můstek na milostný trojúhelník. Je to geniální oslý můstek s tím, jak to měl Hitler s ženami. Teď si můžeme podívat na to, jak to měl Bill Gates s ženami. Sledoval jsi to teďko? Jak to začalo se pouštět ven ty informace? No, trochu jsem to sledoval. Každopádně tady jako hlavní informace je o tom, že Bill Gates se rozvádí se svou manželkou Melindou Gatesovou, ze které se tak stane druhá nejbohatší žena hned po paní Bezosové, která se stala nejbohatší ženou po té, co se s ní rozvedl Jeff Bezos. Takže rozvod je občas rámován jako tragická životní událost. Myslím, že tyto dvě dámy na to mají trošku jiný pohled. Je to pravda, že Melinda Gates a nebo ta paní Bezosová jsou vlastně nejlepšími investorkami jako v dějinách investování. Je pravda, že když vstupovali do manželství a když z něj vystupují tady touto soudní cestou, tak jako jejich majetek vzrostl velmi. To je lepší jak Bitcoin. To je ono. No a co jsem na to koukal, tak právě teďka unikaly zprávy, jakože že Melinda se s tím Billem Gatesem už jako chtěla rozejít asi v roce 2019. Už asi dva roky, kdy měl se stýkat s milenkami. No tak jako to, že jsem se stýkal s milenkami, tak je zřejmé snad od roku 2000, kdy s prominutím si tam vydržoval několik jako microsoftských inženýrek pro své choutky. Asi byli šikovní. A zřejmě mu na to přišla. A na druhou stranu pak tam to, proč jakoby ona by se s ním chtěla jako rozejít, co tady předáváme bramburky, tak bylo kvůli tomu, že na něj praskla ta kauza s tím Jeffrey Epsteinem, že se stýkali poměrně pravidelně. Já jsem dneska na Instagramu sdílel fotku, kdy byli spolu i vyfoceni, což je nejen tato fotka, když si vygooglete třeba Bill Gates a Jeffrey Epstein, tak těch fotek je tam trochu víc. No zřejmě to, jak praskla právě ta kauza, tak v důsledku toho ta Melinda asi před těma dvěma rokama už chtěla požádat o ten rozvod, což jí nebylo umožněno, protože byl potřeboval načipovat celou populaci. A tak co si budem říkat jako přátelství Billa Gatese a Jeffreyho Epsteina, tak každý má toho podivného kamaráda. Vy máte mě, Bill měl Jeffreyho. Já podle mě spíš Jeffrey měl Billa, upřímně. No, možná, že to bylo spíš takhle. A koho máš ty? Mám Filipa Švába Švamberu, kterého zdravím do restaurace Pomer Pub na Praze 11 Háje. Jo, zdravím. To známá fotka. Ale druhá věc, jakoby tam bylo několik článků. Ale tam nejde to Petr Rychlý? Vypadá jak Kájínek. Čestmír Mázl. Mohl by to být on? Mohl by to být on? My jsme tady podle mě možná učinili zásadní odhalení. Ale my nesmíme učinit zásadní odhalení, my se jim smíme pouze vysmát. Petr Rychlý. To je blbec. Nechal se vyfotit. Ne, oni pak v tom článku i rozebírali, jakože je hrozně zajímavý na tom Billovi Gatesovi, že jak je vnímaný jakoby v té tech komunitě, jakože je to hrozný genius a jak se snaží být filantropem, že rozdává ten svůj majetek a tak dál a tak dál. A myslím, že to bylo Indian Times, kde rozebírali všechny tyhle ty jeho to, jak je vnímaný versus to, jaká byla prostě realita v posledních letech. A z toho jako hodného strady, nebo jak se Adama nazýval, se stal prostě týpek, který se stýkal poměrně Rychlý. Pravidelně s Jeffrey Epsteinem. Není to Petr Rychlý, musíme vyvrátit hoax. Není to on. Já jsem chtěl říct, že to je Petr Rychlý z Amazonu. My vlastně debankujeme ty varoty. My jsme debankovali vlastní konspirační teorie. Petr Rychlý nemá nic společného s Jeffrey Epsteinem a Billem Gatesem. Petře, omlouváme se. Nejste blbec. Ne, jako já jsem na to poslouchal nějakou debatu, kde právě říkal Cápek i mluvil o tom, jak oni prostě celý to tak vypadá, já nevím, jak to přijde vám, ale vlastně že oznámili to, že se rozvádí a první zpráva, která šla na veřejnost, byla ta, že Melinda se rozhodovala od té doby, kdy zjistila to s tím Jeffrey Epsteinem a že prostě tam něco v tom takového hrálo roli. Což podle mě je takový fakt jako eso v rukávu, který ty právníci ty Melindy, jsem si říkal, kdy to vytáhnou, něco podobného, aby prostě vytáhli z toho byla ještě víc těch peněz, z toho manželství, to není jako, on to samozřejmě založil Microsoft a tak dále, že? Ale jako neměli před manželskou smlouvu, takže ty peníze byly jejich de facto. Ale společné jmění manželů. Společné jmění manželů, že? Ale prostě první karta, kterou vytáhli právníci Melindy, byla ta, že se Bill Gates stýkal s Jeffrey Epsteinem. To je silný kafe. Tak je to poměrně praktický, no. Pak přesně se začalo vytahovat, že přesně si jako vydržoval sexuální kontakt se zaměstnankyněmi své vlastní firmy. Promiň, kdo? Bill. Bill. No, Bill.
A pak tam byla i druhá jakoby informace. Takový... Dokonce tam bylo i to, jako, že byla nějaká jako spekulace, že snad by měla Melinda, byla, co se teda, jako, když se dopustíme tady jako o svýho mozku na to, jako, že byl se očkováním, snažil očipovat svět a ovládnout ho, takže by ho měla opustit kvůli doktoru Anthony Faucimu, který je ten americký, jako, americký flagr. Já myslím, že Primula spíš. No, americký Primula, jako něco mezi. Ale nebyli spolu viděni, tak asi ho opustila kvůli někomu jinému. No, ona tam probíhala i další konspirační teorie. To už, už bychom to mohli začít psát, konspirační teorie ohledně jakoby toho byla. Ale bylo tam, že ta Melinda je tak zlá žena, se kterou by jakoby nikdo nevydržel, že i Jeffrey Epstein říkal Billovi, ať se na ní vykašle. A jeden z těch článků byl takovej prostě. A to byl velký příznivec žen. A to byl velký příznivec. A ten zvládnul děvčat, asi hodně spíš děvčat, bych řekl. Děvčat. Ale jedna z těch teorií byla taková, že to, že se Bill Gates stýkal s Jeffrey Epsteinem, bylo kvůli tomu, že ho přemlouval, aby se vykašlal na tu zlou paní, se kterou on je asi 27 let ženat. A tak třeba mu Jeffrey řekl, jako, že ta byla protivná už ve 13, tak ať nechá. Já jsem slyšel takovou příhodu, nebo článek někdy byl, nevím už, kde právě mluvili o tom, že tenkrát, když ještě byl, nebyl ženatý s Melindou, tak dělali pro ty ajťáky z Microsoftu, prostě pro ty největší nerdy, dělali party u Billa na baráku. A to byly party tím stylem, že tam v Seattle, kde oni měli sídlo, tak prostě našli, já nevím, jestli nějaký striptérky nebo prostitutky nebo něco, a zaplatili jim za to, že plavali nahatý prostě v bazénu a tak jako se s nima, nevím, jako tulili se k těm nerdům, který byl, teda k svým zaměstnancům, který byl pozval na svoji pool party. Jo. Zajímavý firemní benefit. Je to jako hodně, zajímalo by mě, jestli si to dali do nákladů a odepsali od daní. Ale klasická stravenka. Ale teďka, aby nás nezabanovali, musíme si z toho teďka udělat prdel. A teď děláme do teďka. Tady děláme do... Jo, to je srandovní to je. Je to srandovní. Je to humor. Ne, každopádně, když si vygooglete Bill Gates a Jeffrey Epstein, nebo Bill Gates a Melinda Gates divorce, Jeffrey Epstein tam napíšete, tak to vám vyběhne spousta fantastických článků. Co myslíte, chce nás byl očipovat? Podle mě ty už seš jako 2,5. No, oni v tom článku, co bylo na Indian Times, tak hrozně hezky rozebírali právě to, jak on chtěl být vnímaný tím světem a těma PR agenturama versus to, co se dělo ve skutečnosti. A tam mi přišlo, že to bylo úplně nejlíp popsaný v tom smyslu, že oni říkali, že on je filantrop a že vyrábí ty nebo že investuje do těch vakcín, a pak de facto řekne, že třeba v Indii, kde je teďka aktuálně největší průser, takže tam prostě tam ten patent nepustí zadarmo, že to maximálně tak jako prodá. To samý prostě ve všech těch zemích, kde to tak nějak jako začalo bujet. Což jako by nezní úplně moc filantropicky, zároveň to zní biznesově. Ale vlastně nevím, jestli mi to nějak extra vadí. Ale to je stejný, jako když se tady jako na evropský půdě teď jako začalo řešit to, že by se prostě jako že znárodnili patenty k těm evropským vakcínám. No, jako, což ano, je to velmi líbivé, ale jako když si vezmeš, že za každou tady prostě jakoukoliv vakcínu, ať už proti tomu covidu nebo za jakýmkoliv lékem, od toho nápadu přes nějaký všechny ty x fází těch klinických studií jsou fakt jakože stovky miliard dolarů, euro. Ty firmy jako, ano, ty firmy vydělávají jako hodně, ale jako nejsou tady jako od toho, aby, bohužel, jako to je jako farma business s důrazem na to business. A bohužel, jako to je ten vývoj, jako se někde se zaplatit musí. Takže buď ho zaplatíš za to, že platíš za ty léky, nebo ho zaplatíš za to, že platíš daně, a oni to dělají v uvozovkách zadarmo, ale žádný zadarmo neexistuje. Pirát by ti řekl, že to není pravda, že to platili veřejný ty lidi, nebo že to platili státy. Ale... Ne, oni tam probíhali to, akorát takové se optali, jestli to dá zdarma ten patent, a on říkal, že ne, pak vydali nějaký druhý statement jako s tou Melindou, že by to samozřejmě, jako bylo by to super, kdyby to mohli udělat, ale že to neudělají a prostě. Tohle je jako... říkám, no, nic není zdarma, jako tohle strašný nápady, který pro mě ti napiju, napojím tě. A dokážeme nějak propojit, aby z toho se stal milostný trouhelník? Ne, promiň, já jsem jenom ještě dořeknu, my jsme se o tom možná bavili už předtím, nejsem si tím jistý, ale ono vůbec, to, co ty říkáš, tak je vlastně jakoby skvěle potrhuje ta myšlenka toho vůbec té charitativní organizace, kterou ten Bill s tou Melindou založil, jo. Protože to je takový velmi populární vehicle v Americe těch multi třeba miliardářů a těch extrémně bohatých lidí,
jak snížit daňovou zátěž. A to je i tady jako. Je to i tady. Okay. Dary na charitativní účely dost často bývají daňově uznatelný. A ano, občas to máš prostě tak, že jako chceš pomáhat a zároveň je to jako užitečný i pro tebe. Hmm. Což je na jednu stranu jako dobrý, protože ten stát v tomhle tom jako nestojí zase úplně za hovno a dává jako těm lidem bohatým motivaci a i do toho jdou, že jim to taky k něčemu bude průspěšný, ale je to mince s dvěma stranama, jakože prostě málo kdo je fakt takový jako rizí lidumil, že nebo jako spíš takhle, málo kdo je ten, který by tam do toho ty prachy nalil a toho daňového odpočtu nevyužil. Možná no, asi nikdo. Ale já jako když mi bylo, já nevím, 18, byl jsem na střední ještě a maturoval jsem, tak jsem měl Billa Gatese jako na v angličtině jako maturitní otázku a shodou okolností jsem si ho vytáhnul. Jako nějakou, měli jsme si vybrat jako great personality, jsem něco podobného. A já jsem si tu otázku vytáhnul a měl jsem připravenýho Alberta Einsteina, protože mě bavila fyzika, a měl jsem připravenýho Gatese. A mě tehdy fascinovalo, že on prostě tak, jak to bylo PR-ově podaný, že vzal polovinu majetku a dal to na charitu. Ale co jsem nevěděl, samozřejmě... To bylo možná víc, to bylo asi 90% nebo 99%. To on si možná jakoby řekl, že to jednou udělá, ale jak samozřejmě dal v tu dobu, to jedno, dal prostě polovinu majetku. A tenkrát to bylo třeba, nevím, 20 miliard dolarů, 40, to je jedno. Ale každopádně, tak jsem říkal, tyjo, to je super, že jo, jako to je úplně skvělý myšlenky, že takovýhle lidi to udělají. Jenže potom jakoby člověk si o tom víčte a zjistí, že to je vlastně jako velmi populární způsob, jak se ty lidi, kteří mají takovýhle neskutečný prostředky, tak jak se jakoby zbavujou daní. Protože oni si založí prostě, řekněme, charitu, tý věnují akcie nebo dají do ní prostě ten nějaký majetek, který mají a automaticky z toho platí nulový daně, protože samozřejmě neziskovky jsou osvobozený od daní. Ale v Americe je na to nějaký speciální model, je to strašně komplikovaný, ale ono, když máš armádu právníků, tak je to víceméně jedno, že jim platíš $1000 na hodinu nebo na minutu práce, ale on v podstatě věnoval polovinu majetku v podobě akcí prostě Microsoftu, všech těch firm, který vlastnil, tak je věnoval do té charity. Ta charita od té doby vydělala desítky miliard dolarů zisku, samozřejmě, protože ty akcie rostou. Ta charita v uvozovkách investuje dál do těchto přesně vakcín a tohleto. Víčemž, když si pustíš rozhovor Billa Gatese na CNN, tak on tam přímo říká, vakcíny mi viděli víc než cokoliv jiného, jakákoliv jiná investice. A to neinvestoval jako on sám Bill Gates s daním ty peníze. On investoval jako charita. No. Stejný přístup mimochodem má všechny ty top, nevím, 100 miliardářů z Ameriky, udělali úplně to samý, že jo. Zuckerberg založil, že jo, Zuckerberg Chan Initiative, nebo jak tomu říkají, nebo jak mají tu charitu, věnovali všechny akcie, nebo polovinu akcí. Tohle byla taky nadace byla a Melinda Gatesový. Přesně. To je úplně kopie, jako carbon copy prostě toho, tak co bude, má Bill Gates. I u nás máš, jo, Kilner Family Foundation. Já nevím, jestli tam v tom případě v Čechách, já si nemyslím, že v Čechách není tak vodečítatelný. To si taky nemyslím, ale jako, že to ty lidi jako zakládají. No jasně. Ale že to bylo i za tím účelem upřímně. U tohohle třeba u Billa Gatese cítím, že to bylo za tím účelem. No, viděl, u toho Kellnera bych to asi tak úplně neříkal. Taky ne. Já si myslím, že víš proč, v Čechách to není tak videu, tak sám říkal, že je pravicově smýšlející člověk se sociálním cítěním. Ty jsi to viděl, to je, mě se to hrozně líbilo. Je to dobrý, no, to je obrovská ztráta tady Petra Kellnera a všichni tady jako ultralevice se nad tím mohla poblít, jak měli radost, že tady zemřel nenáviděný kapitalista a tyhle lidi bohužel na rozdíl od Petra Kellnera jejich celý život bude úplně bezvýznamný a na hovno, jako u všech komunistů a pak půjdou do pekla. Komunisti nedávají na charitu, no. To je ten jejich problém, že? Komunisti dávají na charitu, ale tvoje peníze. Beru na vědomí, no. Berem na vědomí. Ale ne. Zdaněno. Zdaněno. Pozor, ještě nás nevypínejte. Líbil se vám tenhle podcast? Pokud jo, tak určitě klikněte na tlačítko odebírat tam, kde jste nás poslouchali nebo kde jste se na nás dívali. Ať už to byla nějaká podcastová aplikace nebo třeba YouTube či televize Seznam. Jo a když už jsme u toho sledování, tak to určitě nedělejte fyzicky. Máme normálně profily na Facebooku a Instagramu, jmenujeme se Broadcast.cz a dáváme tam takovýto zákulisní info nebo co se děje nového nebo kdo bude třeba příštím hostem. Jo a kdybyste nás chtěli podpořit, tak určitě mrkněte na aroha.cz, kde prodáváme ty naše přírodní vitamíny. Tak se mějte a uvidíme se příště.